Čau lidi, já vás vítám u takového tutoriálu. Je to tutoriál na můj nový kanál, nebo spíš jakoby taková informačka. Takže já jsem Shakespeare, jestli mě odebíráte jakoby to, ale založil jsem si nový kanál Gamer. A chtěl bych vám v tomto videu říct, prostě co budu natáčet a tak, proč jsem si založil ten kanál a tak. Takže budu natáčet především videjka ze hry Shakes a Fidget. A teď se mě změnil barevné schéma, za což se omlouvám. Tak, už to jede, no. Takže budu točit videa ze hry Shakes a Fidget, z ničeho jiného asi ne, uvidím. Ale spíš jenom ze Shakea. Videa by vycházely tak pátek, sobota, neděle, úterý a čtvrtek. A prostě na Shakespeare let's play, nevím, jestli se zase dám do toho natáčení, uvidím. Třeba já nevím, jestli mi to nebude bavit, prostě natáčet takhle za Gamera nebo to prostě za ten účet, tak bych se vrátil zpátky k Shakespeareovi, kde mám 169 odběratelů, několik let's playů a tak dále. A prostě nevím, ale chtěl jsem si začít odznova, tak jsem prostě začal. Outro a intro jsem si udělal všechno, grafiku taky jsem dělal, jinak založil jsem si to dneska ráno. Tady bych to někde měl mít napsaný, a teď nevím, kde to je, ale to je jedno. No, tak to by byla taková informačka, dneska vyjde večer let's play a doufám teda, doufám, že teda teď to nahraju jak na Gamer na kanál, tak na Shakespeare a asi by to bylo u Shakespeare takový poslední video, uvidím, jak to teda bude s tím nahráváním na Gamera a já se s váma loučím a čus.